Tak, Kinaj, rozhodl se, že zůstaneš naživu. Máš na čele velkou bouli, ale v tom vodopádu to musá být pořádná jízda. To ne? Nano, nebudeš mi věřit. Byl jsem nahoře, na velké skále a najednou se objevil... Kinaj, počeš. Nemluvím jako medvěd. Ne, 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 ne! To nic, to nic! Jsi tak už vyvádět! Nezvi! A Kinaji! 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 Co s tím klukem udělám? Kinaji, poslouchej mě. Sitka za to může. Zvláštní. Duchové tak velké změny obvykle nedělají. Oh, pro pána. Sitka asi pro tebe plánuje něco velkého. Jo, jo, jo. A ty získáš na všechno úplně nový pohled. Oh, vidíš černobíle? A nebo jak? Hele, poslouchej. Za všechno si můžeš jenom ty sám. A chceš-li se změnit, můžeš se poradit s duchem bratra. Najdeš ho nahoře v horách, kde se světla dotýkají země. Pomůže ti napravit tvoji chybu. Ale co já udělal špatného? Tanano? Tanano, počkej! Já nic špatného neudělal!